AR15 od Antregu. Malinko vyšší cenovka, ale tady na téhle pušce tu cenu vidím. Ne u všech modelů ji vidím, ale tady určitě ano. A za mě je to asi nejlepší AR-ko, se kterým jsem kdy v životě střílel, takže za mě rozhodně palec nahoru. I mean, that thing's good. Kdo by byl zvědavý na další variantu tady toho, co jsem teďka řekl, tak nasleduje tahle recenze. Tohle je teda puška, kterou mi bezúplatně půjčila Defendia.cz, mají přímo e-shop, a tak ukažte jim podporu a nakupte na e-shopu, mají tam super zásobníky a tak podobně. A kdybyste sami chtěli Antrega, tak běžte za Defendio a oni tam s váma kluci vyřeší. Tam lidi, osazenstvo Defendie ke mně bylo vždycky vstřícní, vždycky se ke mně chovali s respektem, takže já je můžu rozhodně doporučit. A oni to s váma poskládají, jakou chcete hlaveň, předpažby, délky, barvy a tak podobně. Takže a určitě jako v klidu u kafička, takže tam to takhle to tam funguje, protože tak to má fungovat, když jdete koupit pušku za 60 tisíc. No, není nic, co bych chtěl kupovat jen tak z plezínu na krámě, jo, tady. A takže Defendia je si toho vědomá a je tam určitě individuální přístup. A ještě by bylo třeba zmínit nebo si vlastně uvědomit, že pokud mi takhle Defendia půjčí pušku, tak to znamená, že oni ji museli koupit. Přestože prodávají Antregy, takže já to nevím, ale budu předpokládat, že ji třeba mají za nějakou výraznou slevou, řekněme, že za ní dali 35 tisíc. A teď prodávají Antregy a já nevím, kolik na nich je, protože ten velkou obchodní ceník nemám, ale já střelím od pasu, že je na nich 5 tisíc. Takže o nich musí prodat minimálně 5, 6, 7. Kdo ví, aby se jim vlastně ty náklady zaplatili a aby byly na nule. Takže ukažme jim, že si toho vážíme, protože bez Defendie by tady tahle recenze nebyla možná. Všechno ostatní, co jsem na to navěšel, jako jsou zásobníky, kolimátory, mířidla, a svítilné ručky a ta brzda, ta samotná je 2400, je stejná brzda jako na tom Brennu, a tak jde zase z mojí kapsy. Kluci v Defendii neřekli, že by chtěli něco konkrétního, takže jenom mi prostě takhle půjčili pušku bez nějakých nároků a důvěřují, že ji recenzuju upřímně tak, jak si teda já bych si rád myslel, že dělám. A takže půjčili mi ji zdarma a za tuhle recenzi samotnou nebylo z žádné strany ani od Antregu, ani od Defendie nijak zaplaceno, ale nikde jsem nic nedostal, teda pardon, ano, dostal jsem v Antregu. A jsem dostal a tady tuhle brzdu od Antregu. A tak tu jsem dostal i jako reklamní, takže já jsem ji nasadil, zkusil jsem ji a tak podobně. O té brzdě se určitě vyjádřím ještě během videa, ale tady tuhle brzdu budu dávat do nějaké soutěže nebo nějakému nováčkovi, který se dostane velmi blízko mým střeleckým výsledkům a tak podobně, nebo nějak odměním začátečníka tady tuhle brzdu. Protože jsem ji dostal zadarmo, tak ji předám zase zadarmo. Tak to má být. Dobrá, začneme ze předu. Takže Antreg vám tady dopředu dá takový ústňový zařízení, který si nevolíte. A já věřím, že vám tam dají i bez ústňovýho zařízení. A stačí si říct, že to dělá v České republice a tady tyhle individuálky určitě jsou možné. A budu vám naprosto upřímný. Předtím, než jsem testoval tady tuhle pušku, tak se tu objevilo pár lidí, co měli Antrega. A už jsem o tom, dřív jsem o tom slyšel. A zkoušel jsem je a nebyl jsem z nich vůbec nadšený. Ty první dojmy nebyl jsem z toho vůbec nadšený, protože tam měli flash hydry, tohle je Antreg flash hyder. Takže to kope jak kůň, kope to úplně stejně jako brand, ten profil je úplně stejný jako brand, když přichází s flash hydrem, identický. Takže to kopalo jak kůň. A bylo to těžký jak prase, protože na desetipalcové variantě AR-ka byla těžká odstřelovačská hlaveň, nebo těžká automatická hlaveň, takhle. Tady už je pušek, automatická hlaveň. A což u pístových variant, které jsou obecně těžší na předek, ještě tam přidat těžkou hlaveň, čemuž rozumím, kdyby to byla odstřelovačka, absolutně to nedává smysl u tady desetipalcové varianty, tak si říkám,
další AR-ko za 60 litrů, kde absolutně nerozumí tomu, co vlastně ti lidi chtějí. Další AR-ko za 60 litrů, který je v 10 palcích a má těžkou hlaveň. Už tak je těžký právě kvůli tomu pístu a tohle všechno. Teďka ještě zase je tam ten flash hider. Všichni tam dávají flash hidery, které jsou civilům úplně k ničemu. Pokud teda nepoužíváte nočáky a tak podobně, to je kapitál sama pro sebe, to je velmi malé procento lidí. Takže jsem z toho vůbec nebyl nadšený. A byl jsem až zhnusený zase, jakože že nikdo nevymyslel zase nic nového a dostávám další prostě hezkou pušku, to určitě za 60 litrů. To byly moje první dojmy. Nicméně od té doby jsem rozhodně prozřel a tím hlubším testováním a tím doptáváním, jak to teda je vlastně, a jsme se dostali do tady tohohle stavu. A to je ten, že pokud nechcete flash hider, můžete dostat kompenzátor. Tohle je kompenzátor od Antreku. A s flash hiderem teda, jak jsem říkal, úplně stejný střelecký, jako úplně stejný kopanec jako na Brennovi. A s tím kompenzátorem od Antregu je tam pan Suchomel, co mi ho dával, tak říkal, že je tam, věřím, 46% útlum zpětného rázu, což by naprosto odpovídalo tomu, co jsem já zkusil, na co jsem já přišel, právě jak se pohybovala puška na terči, zhruba o polovinu tady s tím kompenzátorem. Což bohužel teda musím říct, že s tímhle kompenzátorem to je o polovinu. A s tím kompenzátorem Lancer Nitrous, ten, co tam mám, ten, co mám stejně na Brennovi, já jsem ho tam chtěl dát tež, ať právě můžu porovnávat jabka s jabkama. Tohle je lepší ústňový zařízení na kontrolu zpětného rázu. Tohle nekupuje vůbec, to vlastně jenom jako malinko posunuje do strany. A když střílím s tím kompenzátorem, tak jako redneckovsky zkouším, že si na 20 metrů prostě na volno tam jenom pustím. Takže bez kompenzátoru se pohnu mimo pistolový terč, to znamená, že mi to ujede 60 cm doprava nahoru, když to na volno držím. Dám tam kompík, jsem na polovině, dám tam tady tenhle kompík, Lancer Nitrous, a nedostanu se z černého středu, na volno to držím a pak ta puška prostě nic nedělá. Takže ten kompík je alfa a omega tady tohohle střílení. Takže pokud si budete kupovat Antrega nebo objednávat Antrega, já teda takhle, popišme to, kdybych si já objednával Antrega, tak si ho vezmu úplně bez ústěvky a dal bych si tam tady ten Lancer. Dobrá, pokračujeme dál. Well, that's just great. Těžká hlave, to jsme si řekli, to prostě nedává smysl. Nedává to smysl, ať se na to podíváte z jakékoliv strany. Na desetipalcové variantě nedává smysl těžká hlave, absolutně ne. What is this, amateur hour? Takže když už teda budete investovat do pušky a tady docela vyšší peníze, tak si určitě nechte postavit podle toho, jaký chcete. Kdybych ji stavěl já sám pro sebe, tak si určitě vezmu pencil barrel. To, co třeba pro profily, jako má Daniel Defense. A takhle bych si to nechal stáhnout právě na tady tenhle průměr. Antrek nabízí ještě jejich standardní hlaveň, což není úplně tenkostěná hlaveň, jako třeba hlavně na Daniel Defense, protože to se musí Danielkám rozhodně nechat, že jsou to lehoučký pušky. Takže tady na téhle pušce je standardní hlaveň od Antregu, což je vlastně standardní hlaveň jako na všech ostatních a nechal bych ji ještě stáhnout. Nebál bych se toho. To alespoň pro mě, když budu mluvit za sebe. This one was different. To be honest, quite different. Tvrdochrom v hlavní topka, takže já jsem to kontroloval kamerou do hlavně. Kontroloval jsem to, když jsem tu pušku dostal, což měla nalítáno necelých 2000. Já jsem z toho vyčadil přes 700, takže potom jsem to zkontroloval znova. Dopadlo to tak, jak můžete vidět tady někde na těch bodech, co tu prolítají. A je to úplně v pohodě. Takže za mě povrchovka hlavní topka, takže s tím já jsem spokojen. Já jako tak nějak obecně ty Antregy mají vyšší cenu, ale já tu vyšší cenu vážně vidím. Vážně ji vidím. Nechám na každém, jestli jste ochotní zaplatit, ale rozhodně dostanete za co jste zaplatili. Tak nikdo vás neokrádá tady s touhle puškou. To je fakt jo, fakt je super. Stoupání hlavně je 1:7 a komora je 5,56 na to. 5,56 na to a 2,23 Remington jako komory jsou rozdíl. 5,56 je o něco delší, právě protože je vhodnější pro střelbu na full auto nebo jakoukoliv střelbu, kde,
kde se ty materiály více zahřívají, tím se potom smrsknou a tím pádem se na všechny tolerance se zmenší. Takže 5,56 je o něco delší než 2,2 komora. A tohle má 5,56 a stoupání 1:7. 1:7 znamená 7, respektive 1 otočení drážek na 7 palců. Dál teda předpažby, tohle je emlokácký předpažby, ale máte na výběr z několika variant. Puška přechází takhle bez mířidel, bez těch blbinek, co tam mám navěšených. Ale třeba povrchovka na předpažby, luxus. Nebo jako povrchovka na celé pušce, absolutní luxus. Spousta pušek právě, například když je zhodím, dostřídím si je, teď je zhodím dolů, jdu se pro pistoli a jak právě pušky naráží třeba na kovovou spolnou opasku, tak je tady tahle strana, tady takhle, je to celý dodřený. U spousty zbraní ta povrchovka jde hnedka dolů právě tady v těchto místech, jak to pořád pouštím a bouchá to tam o hranu opasku, nebo pokud máte kovový zásobníky na vestě a teď hodíte tu pušku dolů, tak to se tam o ty zásobníky se to dře a tak podobně. Tady je ta povrchovka absolutní topka. Já jako vůbec nevím, co bych měl chtít víc, protože tohle je luxus. Za prvé je to cítit luxusně, ten dotyk je moc příjemný, i to vypadá krásně. Fakt, obecně s tím dělenským zpracováním jsem nadšený, tady vážně to vypadá moc hezky. Všechny hrany jsou sražený, zase obroušený, a ta povrchovka je krásná, jak jsem řekl, moc pěkná puška. To, co má být doleštěný, je zaleštěný, fakt jo, super. Pokračujeme dál a už v základu, což já považuji za naprostý standard, to by mělo být automaticky na všech ARK už dneska, co se produkují, tak je oboustranná natahovací, nebo oboustranná rozšířená natahovací páka. To je tam základ. A tak to má být. A to je přesně ono. Tady tyhle detaily, to je přesně ono. Oboustranná natahovací páka, která vypadá tak, jak má vypadat a funguje tak, jak má fungovat. Takže za mě zase palec nahoru. Buffer a tady ten zbytek, zase krásná povrchovka, já věřím, že i ty buffery si Antrek dělá sám. Tady mě neberte za slovo, ale věřím, že ano. Nejsou tady žádný takový kiksy, jakože například, když vystřelím, tak mi teďka ten buffer spring, že mi tady zvoní vedle hlavy, nebo něco takového. Je to krásně tichý, vlastně neslyším tam ten rušivý zvuk, jako u některých lacinějších ARek. Takže tam taky palec nahoru. Makpulácká pažba, absolutní standard, pokud na AR-ku není makpulácká pažba, tak by tam neměla být žádná pažba, protože těch klasických čínských u obyčejných pažeb tady mám přímo do kybla. A to tím myslím doslova kyble těch klasických laciných pažeb, protože první věc, kterou kdokoliv udělá, když si koupí tady lacinější pušku, takže tu pažbu sundá, dá si tam nějakou makpuláckou. Takže já jsem rád, že takhle výrobci a producenti zbraní jdou napřed tomu trhu a je tady právě oboustranná natahovací páka, tak jak to má být. Makpulácká pažba, tak jak to má být. Makpulácká ručka, tak jak to má být. Další ovládací prvky, to znamená oboustranná pojistka. A levá je klasická, pravá je zkrácená a má 45 stupňový úhel pro odjištění. Tak jak to má být, tak jak to dneska děláme. Všichni si mění pojistky, dávají oboustranný, pravou zkrácenou a ideálně odjištění do 45 stupňů. Takže zase, tady někdo poslouchal skutečně střelce a poslouchal lidi, kteří s těma zbraněma zacházejí. A já dávám rozhodně zase palec nahoru, protože to je přesně to, co jsem chtěl. To je přesně to, co jsem chtěl odpuštět. Super duper, game! Super duper! That's nice! Way to go! Oboustranný vypouštění zásobníků. A já jsem s tím nenastřílel moc. Jak říkám, nějakých 700-800 nábojů a nestalo se mi, že bych si to vypustil, stávalo se mi oboustranné vypouštění zásobníku, stávalo se mi to u jiných pušek, u Antregu se mi to nestalo, u oboustranné vypouštění, takže mám tady na levé ruce. Pro leváky, pro praváky. A stejně tak oboustranný, tady pozor, velká věc. Což je feature, která se mi moc líbí a taky se mi moc nelíbí. Hned vysvětlím. Klasický ping-pong paddle, jak je na ARkách, jak to známe všichni, ale na pravé straně je tady shazování závěr. Tady je zásobní a nad tím je závěr. Shazování závěru takhle na ukazováku, super. Ale asi bych to měl raději v lučíku. To je za mě jenom.
V Lučíku nejsem z toho nějak nadšený, že bych jako měl dávat prostě tady tak do Lučíku. Jedna z věcí, které se rozhodně dějou, jakmile má někdo nainstaloval od Mapplu tu bad lever, BAD, tak, že si to odpálí, no, párkrát si to tam odmáčknou. Už poptejte se po internetech a zjistíte, že je pravda to, co říkám. Takže ty bad lever, jo, jako párkrát to tam, není to dobrý, no, dávat prostě do Lučíku, když se snažíte. Každopádně, asi přiznám se, že nevím, co bych raději. Jestli mi tady, kde je to velmi, velmi blízko vypouštění zásobníku. A přiznám se, že se mi stalo, když jsem tady takhle jako si s tím blbnul a to na mě nikdo netlačí, to jako se nic neděje, nikdo po mě nestřílí, já jsem úplně v klidu, tak stalo se mi, že jsem si vypustil zásobník a jsem si chtěl shodit závěr. Je to dost blízko. Tím spíš ještě v rukavicích. A když je zima, když se něco děje a tak a necítím prsty, je to hodně blízko. Každopádně to tam je a já si můžu vybrat to nepoužívat. Takže to je jako naprosto v pořádku. Každopádně dává mi to tu možnost a to se mi zase líbí. Když už jsme tady v té pozici, tak pak tady Lučík. Lučík je pevně vyřezaný do spodního těla. Tady si nebudete moct měnit lučík pro někoho třeba v rukavicích a tak, ale já jsem s tím neměl problém. Střílel jsem s tím v rukavicích, střílel jsem s tím s holou rukou a neměl jsem s tím problém. Nestřílel jsem v tom v obrovských zimních rukavicích a obecně já mám takový jako standardní ruce, žádný velký lopaty. A dovedu si představit, že tady s tím má možná někdo problém, ale za mě je to v pořádku. Jako za mě je to v pořádku. Každopádně, jenom ať víte, Lučík je přímo vyřezaný, toho těla nedají se měnit. Spoušť. Rozhodně, já už jsem to říkal určitě v jiných videích. Ale já na ty spouště moc nejsem. Troufnu si říct, že poznám špatnou spoušť, ale neocením dobrou spoušť. A tohle rozhodně nemá špatnou spoušť. Jako to namáčknutí je tam možná malinko, ne úplně v klidu, prese. Jo, jako za mě úplná pohoda. Jo, spoušť, jak říkám, já spouštím nerozumím, rozhodně to není špatná spoušť, alespoň za mě. Tohle ještě je třeba zmínit, že nemá být puška na sport, tohle má být puška do práce. A tak, jak jsem to zkusil, bych si to do práce úplně v klidu vzal. Jeden z bodů, který mě malinko zklamal, je, že přestože je to nová puška a všechny díly jsou vyráběné, pokud teda vím, pokud mám tu informaci správně, tak všechny díly jsou vyráběné v České republice právě ve Vyškově, v Antregu. A tak přestože vlastně no, ten tvůrce má absolutní kontrolu nad tady touhle zbraní, tak trpí tím samým, co AR-ka vlastně a tím, že když má zavřený závěr a snažím se dorazit naplněný zásobník, tak to tam nejde. To mě malinko zklamalo právě s tím, že když už mám tu absolutní kontrolu nad rozměry, tak zrovna třeba tady tohle by tam mohlo vymizet. Protože tak se nabíjí AR-ka, že vlastně, že dáte zásobník, vždycky za ní musíte potáhnout, jestli tam skutečně drží. No, to je takový, to byl takový, když se podíváme třeba na Brenna, tak Brenna se snažím teďka nabít úplně ten samý zásobník, závěr je vepředu. A ani se nesnažím. Sorry. Takže tohle má Bren vyřešený za mě malinko lépe. No. Jedna velmi důležitá věc, kterou je třeba zmínit. Já jsem totiž ve videu s tou testovací puškou, kterou jsem dostal od Defendie, to je mnohem starší model, a nešli tam teda dorazit zásobníky. Tady tohle, to je puška, kterou si zákazník objednal v únoru 2021, takže to je novější varianta. A tady se nic takového neděje. Tohle je Lancer, naplněný na 28, drží. Tohle je Unity Mag, naplněný též, myslím 28, 30 dokonce, drží. Tohle je P-Mag,
Drží. Takže Pímek tady je 28 teďka. Tady ten problém není. Je třeba to tam trošku pořádně to tam frknout, ale ten problém s dorážením tady u téhle nové varianty není. Takže teď si nejsem jistý, jestli tam proběhla nějaká výrobní změna, nebo jestli co se tam vlastně stalo, jestli nějaká náhoda, nějaký tolerance se tam sečetly a tady u téhle pušky to jde, tam to nešlo. Každopádně je třeba to říct, že tady u téhle pušky z února 2021 tam problém s tím dorážením není. Tady takhle vzadu ten plate, tady jsou dvě očka, ale tohle je, věřím, jeden z prvků, který si můžete navolit právě jakmile vám budou tu pušku skládat, jestli tu chcete mít QD nebo něco dalšího. Tady tyhle očka jsou moc malý pro makpulácký popruh s tou sponou, která se přichtává. Ona je vlastně, ta spona je tak velká a to očko je tak malý, že když to zaháknu, tak ta spona se nikam nehne vlastně. Je tam taková přibitá a není taková, jaká má být. Takže ty očka by měly být kousek větší, bych řekl já. Případně to udělejte po staru, no, protáhněte tam paracord a dejte si, co potřebujete přímo na ten paracord. Dá se udělat. Každopádně já bych si asi navolil QD tady na ten. V té povrchovce ještě, já jsem právě, jak jsem říkal, to bouchání o sponu, opasku a tak podobně, tak já jsem si toho všiml a říkám, už je to podřený. A někdo říkal, že ta povrchovka je snad napuštěná jako krví panen a že se to vůbec nedrolí, že se to vůbec neškrábe, a tak si říkám, keci prdy. Ale měli pravdu, protože jenom potom přejdu prstem a hned je to zase čistý, takže říkám, tyjo, co je tohle za čáry. Takže povrchovka je luxus. Našel jsem na tom dvě věci. Tu těžkou hlaveň, tady na tomhle předváděcím modelu, to je úplná kokotina. Nicméně jsem byl uklidněn, že ta těžká hlaveň tam je, protože si ten, kdo ji objednával, vybral. Takže to je za mě v pořádku a moje frustrace byla uklidněna. A tady tohle je puška jiného zadavatele, kde je klasická hlaveň. A za tu se musí připlatit u Antregu, já teďka neznám úplně tu cenu, je to kolem 2000, myslím. Pozor na ty cenovky, ono to jako špatně stárne, když řeknu cenu vždycky, ale tak nějak. A rozhodně bych si vzal tu lehčí, spíš bych právě ještě ukecal. A spíš bych ještě ukecal Antrek, ať mi stáhnu ještě kousek na pencil roll, na ten průměr, co má třeba Daniel Defense. To byla jedna věc, která mě zarazila. Druhá věc, která mě zarazila, je, že když mám vypuštěný bicí mechanismus, tak nejde zajistit. To je rozhodně moje frustrace, ale právě na tohle jsem se potřeboval zeptat člověka, který tu pušku vymýšlel. A odpovědí mi bylo jako, pokud jsem tomu rozuměl správně teda, tak odpovědí je, že lidi jsou na to zvyklí a že takhle to chtějí a že tu pušku je třeba prodat. A zejména ozbrojeným složkám, kde ty struktury jsou zkostnatělý. Tak to je prostě, no. Takže když chci prodat něco, co lidi znají, tak musí dostat to, co znají. V trošku lepším, ale po kouskách. Takhle jsem tomu porozuměl já, ale když mi to někdo takhle vysvětlí, říkám, dobře, no, rozumím tomu, dobře. Za mě, kdyby Antrek nabídl, že se pojistka dá zajišťovat, když je vypuštěný bicí, já bych si tam rozhodně vzal. Co do spolehlivosti. Já se k tomu moc vyjádřit nemůžu, protože já ji mám půjčenou jenom na chvíli. Mám ji na střelnici, na vnitřní střelnici, kde jsem to jako nikde moc nepotahal, nikde to nezamrzlo, nikde jsem to nedal do vody anebo jak jsem to nepřenášel mezi teplem a zimou. To je právě ta věc, že když jste například někde v zimě, teď přijdete někde do chajdy, tam to celý se to orosí a teď jdete zase do zimy a tam to celý zamrzne. Tak se tam například nějaký jevy se tam můžou se tam vyskytnout, že to celé zamrzá a tak podobně. Takže já jsem neměl příležitost tady tohle vyzkoušet, ale z toho, co jsem slyšel, by to měla být spolehlivá puška, že by to mělo fungovat tak, jak má, i tady v těchto horších podmínkách. Pod tady tohle se ale nemůžu podepsat, já jsem to nevyzkoušel. Obecně z téhle pušky mám dojem, že ona se mi tak líbí a dýchá na mě takovým dojmem, že je super kvalitní. Takovým dojmem na mě dýchá.
Já nemám z toho nastřílení třeba 20 tisíc v různým prostředí, abych se tady tohle mohl podepsat, ale takovým dojmem na mě dýchá, že tu pušku koupím a potom ji fungující budu předávat dětem a oni s ní pořád budou střílet a budou s ní spokojení a bude to pořád fungovat. A to je můj dojem tady z téhle zbraně, ale to testování bylo krátké určitě. Rozhodně by to chtělo něco mnohem obsáhlejšího. Tady ještě, protože je to pístová varianta, tak standardem u pístových variant je korekce toho odvodu plynu, takže přibuřeno, utáhnuto, tady si to můžete navolit. Antrek dělá ještě sportovní píst, věřím, že tomu říkají sportovní píst nebo polovojenský píst, nějak tak, který přehodíte a mělo by to snížit zpětný ráz. Já jsem ho neskoušel, já ho tady mám, ale vůbec jsem ho neskoušel, protože vím, že necyklí s varnaulama. A já střílím výhradně varnauly, protože střílím ARK a přistupuju k tomu jako k chalaku. To znamená, dejte mi 10 000 kusů toho nejlevnějšího šitu, ať můžu trénovat. Takže jsem ten píst jsem ani neskoušel. Ten píst nebude cyklit s barnaulama. Je to problém? Myslím, že ani ne. Zejména proto, že když na to nasadíte nějaký dobrý ústňový zařízení a ten kompík od Antreku je úplně v pohodě, ten Lancer je ale lepší, tak to vůbec nic nedělá. To je až podvádění. Prostě můžete držet jednou ruku a pořád budete uvnitř černýho. To vůbec nic nedělá. Ani ta desetipalcová varianta, která je obecně mnohem intenzivnější, čím kratší ty hlavně jsou, tím je to takový intenzivnější. A jakmile tam nasadíte tu brzdu, tak to vůbec nekope. No, takže nemusím měnit ten sportovní píst. Ta puška je kontrolovatelná velmi krásně. Jen pro porovnání, kdyby to někoho zajímalo, tak tohle je desetipalcová puška, desetipalcová hlaveň, takhle nějak to vypadá, když to držím v ruce, tak nějak se s tím zachází. Tohle je 12,5 palcová puška. Jako trošku delší, to mám stejně. 12,5 palců. Tohle určitě preferuju, tady tohle delší, to přepažby je krásný. A tohle je 14,5 palců hlaveň. Tohle je asi nejdelší, co bych teďka šel a pro pušku, se kterou potřebuju fungovat 24/7, kterou potřebuji někde zacházet a tak. Ale 14,5 palce je jako schůdných, za mě schůdných určitě. Ještě jedna důležitá věc, co k tomu vlastně dostanu, a to je kufr. Solidní kufr, který sám o sobě takhle nějak, jak ty kufry prodávám a různě znám ten trh, tak ten kufr úplně samotný může klidně stát na malou obchodě 12-14, úplně v pohodě. A je to moc pěkný kufr, který má ten rozměr, do kterého se ta puška vleze i s optikou, a zásobníky a tak podobně. Tohle je použitelný kufr, ne jako ten nesmysl od Daniel Defense například. On je hrozně úzký. Takže jakmile na tu pušku dáte optiku, tak to tam prostě nedáte, můžete ho vyhodit. Tohle je kufr jako taková sranda, no, když někdo něco potřebuje něco přenést, tohle se buď vyhazuje, nebo se to prodává za 3 kg, no, tak taková sranda. Takže Daniel Defense dává větší kufr k 308. Takže kdyby dávali ten větší 308 kufr ke všem puškám, to zase bylo lepší. Ale kufr, moc hezký kufr, a dva zásobníky a náhradní pružiny na spoušť, lehčí, věřím. Dobrá, tady tak si to shrneme. Pomineme-li fakt, že recenzujeme 60 let starý design, který se jenom po kouskách pořád zlepšuje a zlepšuje, a tak budeme nějak jako hodnotit to, co máme, a to, co tady mám před sebou, je kus, který dali dohromady lidi, kteří mají rádi zbraně, kteří mají rádi strojařinu a kteří jsou tak nějak jako pyšní na to, co dělají. Tohle z toho cítím, z toho produktu. Sem tam je to takový nešťastný, hlavně u těch ARek právě, protože oni jsou všechny tak nějak stejný, všechny tak nějak jiný, ale všechny tak nějak stejný. Tak sem tam vidím, že nějaký administrátor prostě dostal na stůl A4 se 150 položkama, objedná je z Číny, jenom se to tak jako očkrtá podle toho nejlevnějšího. A nakonec to dostane na stůl nějaký zámečník, který potom to poskládá a tohle jde koncovým zákazníkům. A tohle rozhodně není ten případ. Tady tuhle pušku zjevně dělají lidi, kteří to baví a kteří to chtějí dělat.
A v ovládací prvky super, to je zase další věc, a protože strojaři něco vymyslí a potom to dají střelcům, to dají na testování, ty jim dají nějaký feedback. A teď je právě nastává ten obrovský problém, velmi často obrovský problém, kdy to ti strojaři se na to podívají a marketiáci to zhodnotí, že by to bylo moc drahý, nebo že musí předělávat stroje, kupovat nástroje a nevím co všechno. A ten feedback, který od těch střelců dostanou, tak nepoužijou. No a to je jednoduše špatně. A ani to tady nevidím, takže to se tady nestalo. A proto je tady to, co střelci chtějí. Natahovací páky, to ovládací prvky a oboustranný sazování nebo vypouštění závěru, což není jako nic neobvyklého. Oboustranný vypouštění závěru. To má takhle i Daniel Defense třeba. To je 308 Daniel Defense. Tento má vypouštění závěru na pravé straně též. Vypouštění zásobníku na obou stranách též. Takže to nejsou žádný svět objevující ovládací prvky, ale jsou tam. Konečně tam jsou i na těch 223. A já jsem za to moc rád. Takže kdybych si měl objednávat pušku, tak si rozhodně si pro sebe v tuhle chvíli bych si pořídil Antrega. Pořídil bych si ho bez ústěvýho zařízení. A klukům z Defendie, se kterým bych to teda probíral, a tak bych je poprosil, aby mi stáhli, protože standardní hlaveň, kterou dostanete u Antregu, je ta tlustostěná. To nedává smysl, to je malinko marketingově mi to trošku zavání tím, co udělala česká zbrojovka s tím jejich krátkým předpažbím na 11 palcích. Takže tlustostěná hlaveň tam nemá co dělat, to je nesmysl. Má to svoje použití, když střílíte hodně rychle, nebo když střílíte hodně napřesno. Ani jedno, ani druhé se tady s těma puškama jako dít nebude. Když střílíte hodně rychle, tak se bavíme třeba, že po 4 zásobnících se to nedá držet. Dáte tlustostěnou hlaveň, tak se to po 5 zásobnících nedá držet. Takže tady odsud se přesunete sem, no a valíte to tam dál. Takže ne. Takže bych určitě připlatil a nechal si tu tenkostěnou hlaveň od Antregu, což je stejný průměr jako standardní hlavně u AR-ek, tak to má být. A ještě bych teda to přibořil a zkusil bych je ukecat na pencil barrel, stáhnul to na 14,8 cm, jako má Daniel Defense, kde to funguje. A pak by to bylo lehučký napředek, úplně krásně, krásně lehučký, dal bych si tam svoje ústěvý zařízení, a objednal bych si to bez jakýhokoliv ústěvýho zařízení a dal bych si tam ten Lancer. Ta brzda od toho Antregu je v pohodě, ten Lancer je lepší. Takže to bych si tam nasadil pro sebe a jinak jsem s tou puškou jako velmi, velmi spokojený. Děkuji za pozornost, kdo by tuhle tvorbu chtěl podpořit, tak určitě budu rád, když se přihlásíte jako patroni na Patreonu za 5-10 dolarů měsíčně, mě to neuvěřitelně pomůže, protože pokud jsem z té pušky vystřílel třeba 1000 nábojů, nebo tady jste 800, ale buď obyčejně tak aspoň 1000 nábojů, to jsou náklady, které jsem jednoduše spálil. To jsem nedostal zaplacený nikde ze zážitkovky, z ničeho. To jsou peníze, za které jsem nakoupil náboje a prostě jsem je spálil, abych zjistil, jak ta puška střílí, jak se ovládá a tak podobně. Takže a Patreon mi určitě pomáhá tady s těmi náklady. Dobrá. Takže jo, ještě jednou děkuju moc za pozornost a budu se na vás těšit u další recenze a nebo i na kurzu obranné střelby, pistole, pušky. Po celé České republice i na Slovensku. Čau, čau.